Takže koupaliště Kokořín jsem koukal, že se tamhle kompletně bourá. Tady ta část zůstala, bude to asi stále jako bufet, ale tamhle ta zadní část už je v podstatě pryč. Když jsem tady dělal video nedávno, tak ještě ta stavba tady nějakým způsobem byla. Teďka už je vymlácená kompletně a tady se to celý likviduje. Takže kus už je tady zbouraný. Tamhle je koupaliště, tak jsem zvědavý, jestli někdy koupaliště obživné, jestli tady vybudou něco nového, protože tady to je kompletně srovnaný, což by mohlo nasvědčovat tomu, že se tady bude něco nového stavět. A tadyhle zatím byla ta rekreační taková zóna, tady byly chatičky. Ještě když jsem tady byl naposledy, tak v podstatě tadyhle nahoře stály chatičky na takovém betonovém platu. A tady na té straně byl veliký dům, který je tady takhle jenom v sutinách vidět. Tamhle ten zřejmě přijde taky ke zbourání. Sklepy tady mají nový zámky, ale tadyhle ten barák, který byl vlastně součástí těch chatiček, který stály tadyhle nahoře. Z těch tady nezůstalo nic. Jenom schodiště na plato, na kterým ty chatičky tadyhle stály. Jsou tady vidět jejich jenom betonový podezdívky. 1, 2, 3. Čtvrtá, na který stojím já. 5., 6. No a teď jsem v té vile, o který jsem říkal, že tady stála na okraji vlastně toho rekreačního, té rekreační zóny. Je vidět, tak z té zůstala pouze obvodová stavba, vlastně obvodové zdi. Tady to není úplně nic moc. Ale ty schody vedou až takhle do patra. Já tady to radši už nebudu přecházet. Každopádně tady není už nic víc k vidění. A myslím si, že tenhle barák přijde taky ke zbourání. Tadyhle byly nějaký koupelny. Už to tady zaniká. Tadyhle si propadli už strop. Jsou to nějaké ty hurdisky. Takže taková ta vila, v které jsem byl minule. Tady v té jsem nebyl, ale byl jsem v té druhé, tak ta už tam teď vůbec není. Z té nezbylo vůbec nic. Tadyhle byly asi nějaké toalety. Tady to je pohled venku, okolí, ono, když někdo by měl zájem, tak se tyhle ty místa dají určitě dohledat na starých pohledech Kokořínska, který za prvý jsou teda vystavený na hradě Kokořín ve sklepě, když se jde, a za druhý určitě jsou na internetu k dohledání, je tam určitě koupaliště, každopádně několika nebo mnoho záběrů na koupaliště je tam. Tady na ty domy taky, protože to byly takový výstavní vily. A tadyhle je to koupaliště, který doteďka nebylo takhle vidět. Ale je to celý vykácený.
a bylo to takový romantický, kdo to nepamatuje, koupaliště, kudy vlastně protéká Pšovka, takže ono bylo stále studené, ale bylo to koupaliště typu zjednodušeného, jako je ve Mšeně, to znamená takové lázně. Byla tam nízká stavba, v té je dneska nějaký ten bufet, tam byly terasy, odkud se dalo koukat za sklenýma terasama směrem k tomu vlastně bazénu, a bylo tam občerstvení, byly tam, tamhle byly šatny a celý to sloužilo k rekreaci přímo pod hradem Kokořín, který je také tamhle v těch místech, takhle je ten hrad.